Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou N4. Začneme prvním cvičením. Vy mi prosím přečtěte zadání. Děkuji. Přečti a napiš. Číst budeme tento dlouhý článek a potom ještě budete psát tady pod těmi obrázky. Článek si připravíme společným čtením. Tak jdeme na to. Prohlížím si první větu. Pozor, tady bude předložka přečtená se slovem dohromady utety. Tak nadechněte se a jdeme na to. Tom je utety Ilony. Mají mísu a ořechy. A zase nádech. Ořechy se musí vylouzkat. To umí Tom. má na to louskáček a sílu. Teta Ilona má mlínek a mísu. Teta mele ořechy. Ořechy mají na cukroví. Zase předložka s obrázkem dohromady. Teta umí rohlíčky, kolečka a úlky. Jestli tomu říkáte jinak, tak to pojmenujte tak, jak jste zvyklí. Poslední věta. Tom sipe cukr na kolečka. Výborně. Společně jsme přečetli celý článek. Nyní je řada na vás. Prosím, přerušte video, jednou nebo dvakrát ještě přečtěte a prosím. Vyřešte tyto dva úkoly. Držím vám palce, ať se vám daří. Přerušte video. Děkuji. Takže ještě jednou spolu přečteme. Máme tady v tom článku tady tohle přečíst dohromady u tety. Na to na cukroví, na kolečka. Tak jdeme číst ještě jednou společně na začátku. Věty se nadechněte a utečky vydechněte, klesněte hlasem a odpočíňte si. Jedeme na to. Tom je utety ilony. Mají mísu a ořechy. Ořechy se musí vylouskat. To umí Tom. Má na to louskáček a sílu. Teta Ilona má mlínek a mísu. Teta mele ořechy. Ořechy mají na cukroví. Teta umí rohlíčky, kolečka a úlky. Tom sipe cukr na kolečka. Výborně. Tak přečetli jsme si ještě jednou celý článek, no a řešení těchto dvou úloh. Kdo to je? Máme tady začátek věty. To. Vynechali jste mezeru. Je. A je to chlapec, o kterém se píše v tomto článku a je to Tom. Důkaz, že je to Tom, je, že tady louská ořechy, má louskáček a tady je dává do misky. Tak to, o tom je tady ta čla, část článku. Takže píšeme, to je Tom, Tom, T, O, M. A tečka na konci věty. Tato paní, to bude asi teta. Důkaz, že je to teta, má tady mlínek a mele ořechy. O tom je tady napsáno. Takže jste doplnili větu. To je teta. Ta. T, E, T, A. Tak, porovnáme řešení. To je tom, to je teta. Výborně. Ale mně napadá vlastně ještě jedno řešení. Když tady bylo jméno toho chlapce, tom, tak vy jste to vlastně mohli tady vyřešit také, zapsáním jména té tety. Mohlo tam být, to je Ilona. To je také možné řešení. Máte to tak někdo? Hmm, zajímavé, fajn. Tak a máme první cvičení, perfektně nacvičené. Takže prosím, ještě někomu přečtěte celý článek.